Čaute, děcka. Morava opět zdraví Ameriku. Ahoj. Čau. Ty, mi tady skočil Čau. nějaký nápis, který tam běžně neskáče, a tak jsem se trošku rozhodila. No, tak to nevadí. Tak, jak je v Americe? Hele, teplo pořád. Tady taky 30 stupňů, Jo. běs. Každopádně o počasí se dneska bavit nebudeme, že ano, i Ne. když určitě A bychom na tom mohli vést sáhodlouhé debaty, ale small talk. small talk. Tak, To je ten přes. vtip, jak všichni nadávají, že se ochladí se, všichni říkají, že je zima, oteplí se, všichni nadávají, že je teplo. Jo, Vždycky je o čem se bavit. Tak o čem přesně. to ale bude dneska? Dneska se budeme bavit o mojím nejvíc neoblíbenějším slovu, které v poslední době mám, a to je hubnutí. Mhm. A vymyslela jsem to já. A vymyslela to Zuzka. Protože já se s tím teďko jako potýkám velice hodně, že jo, když jsou ta výživová poradkyně nebo co. A všetci lidi chcou zhubnout, ty vole. Co v tebe vyvolává to slovo? Hele, Hubnutí. Zhubni, zhubla jsem, zhubnu, zhubnej, zhubneme, všetci zhubnou. Co v tebe evokuje to slovo? mě jenom napadlo, jestli se tě ještě můžu zeptat, konzultoval někdo, že by chtěl přibrat? Nikdy? Hele, jsou aj takoví lidi, znám pár lidí, kteří mají problém přibrat. Ještě jsem jako vyloženě nedělala konzultaci nebo tak. Ale jako jo, existují. Jo, Mm, ale drtivá většina lidí chce zhubnout. jo. A já za Mě to tím slovem vyvolává. vidím strašné trápení, za tím vidím. Je no, je to takový celoživotní boj. Jo, už jenom to slovo v tebe evokuje to trápení. Jo. Hubnutí, dieta, prostě zakazování, odříkání, dřina. Toto vidím já za tím slovem a přitom to vůbec tak nemusí být. Mhm. Si totiž myslím, že jako málo kdo je se svým tělem fakt spokojený. Já už Mhm. jsem, ale trvalo to dlouho. Dlouho. Jak Mm. dlouho? Je 38, tak třeba rok, 37 let. Mhm. A to je Hustý. dlouhá cesta, ale mě to hlavně napadlo, že bychom se o tom mohli bavit z toho důvodu, že já jsem si nějak vzpomněla na to, že jsem dělala pobyty pro mladý lidi před pár rokama a jednou takhle večer jsem seděla u ohně asi s 5 dalšíma holkama. Každá z nich vypadala trochu jinak. A nějak jsme se začali bavit jako o tom, jak jsme spokojení se svým tělem a bohovnutí. A všichni z nich s tím měli problém, jako všech 5 z 5. Prostě nikdo mi neřekl, že je v pohodě. A to byly jako mladý, hezký holky, takový. Já jsem byla starší, co říkám, ty takový hezký holky. Každá fakt vypadala jinak. Jedna z nich jako potřeba přibrat, 4 z nich jako potřebovali zhubnout a nebo jako v nějaký části svého života potřebovali zhubnout. Říkám, ty to jako žijem vlastně, že? Zec, že? A čím to je? Proč se to tak řeší? Jako? Myslíš, že jako tím srovnáváním se s okolím? Ale Nebo... jako můj příběh byl asi takovej, že já když jsem chodila na základku, tak jsem tam byla jako kamarádky, který měli fakt hezkou postavu, takovou tu sportovní, měli dlouhý nohy, prsa myslím, jakože fakt to. A to jsem si myslela, že jako ono jo, že takhle bych měla vypadat, jinak to je prostě blbý. Tak my jsme jako žili v 90. letech jako s Barbie a ze soutěží Miss. Kde jako ukazovali to, ve všech filmech byly prostě takový ty štíhlý holky, hezký. A jako podle mě většina lidí takhle nevypadá. Jako když se potom podívám ve svém okolí, tak ještě když v našem věku takhle prostě dost lidí nevypadá, no. Tak jsem vždycky jako chtěla prostě zhubnout a mít ty dlouhý nohy, že mě nějak jako v té pubertě nedocházelo, že to je jako nemožný, jo. Já jsem prostě vždycky byla malá, že tady toho jako nemůžu dosáhnout se svojí postavou. Že ty nohy prostě nenatáhneš. Ty nohy prostě jako nenatáhnu, no. Ale já jsem potom ve 24, jak jsem jako vždycky si říkala, ale ne, jako, že bych potřeba vypadat líp, ale nějak jsem si neuměla nic udělat. A jsem podle mě jako mladá byla jako hodně aktivní, no. Asi jsem nejedla úplně nejlíp. Ale tak jsem moje kolová dieta. Ale pro mě bylo normálně těžší přestat pít kolu, než přestat kouřit tenkrát. To bylo vtipný.
Pak jsem ve Koze. 24 odletěla do Ameriky a to mi všichni právě říkali, že tady dávám pozor na to jídlo, ty fast food. Já jsem tady zhubla za ty 2 roky, asi 10 kilo. Ne, podle mě úplně nejzdravějším způsobem, jako jsem obědvala Starbucks kafe a podobně, ale já si myslím, že já jsem nebyla fakt spokojená. Já jsem tady chtěla být. A ono, já nevím, mě tady jako mám lepší zažívání asi vždycky. Nevím, čím to je jako jídlem, vodou, nevím, vzduchem. Já jsem víc spokojená, no. Ale jak jsem byla hubená, tak já jsem byla potom jako hodně hubená, asi jsem neměla prsa, teďka mi tady byly vidět ty kosti, což není moc hezký. Mm. Říkáte, jo. Jako byla jsem chvíli spokojená, si říkám, konečně mám, jako nemám ty stehna. Mám delší nohy. Jo, mě by zajímalo jako nějaký prapůvod, jako kdy tady toto jako vlastně vzniklo si jako s příchodem médií, televize a tak, jako že prostě, nebo prostě, jestli si dokážeš představit, že by lidi před 100 rokama řešili, jestli sousedka je jako tlustější než já, nebo chudší, nebo prostě, jestli se ty lidi tak srovnávali třeba i v roku 1900, jako, to mě fakt zajímalo. Nevím. Moje babičky totiž měly takovou korpulentnější postavu obě. Jedno ještě pořád mám. A nepřijde mi, že by se tím jako nějak extrémně trápili. Vidíš to? Já jsem u mě jako ve finále zjistila, že to je asi fakt stravou, že nemůžu jíst moc slepku, protože prostě pak mám jako nafouklý břicho. Jsem zjistila náhodou. Jsem potom jako byla těhotná, tak jsem potom asi trochu přibrala, pak jsem jako zase zhubla. Mě ta váha začala potom jako v životě hodně kolísat nahoru dolů. No nikdy jsem nebyla spokojená. Nikdy to nebylo jako dobrý. Ještě. Ale ono tak ty babičky. No ty babičky mi přijde, že oni... Ty babičky měly spíš tendence jako děti vykrmovat, řekla bych. Ne? A Víš, to že se hodně uvědomuji, že se právě... Tak oni žili po válce, to byla asi taky jako jiná doba. Oni podle mě žili jako fakt v době, kdy byl velký nedostatek, tak si pamatuju, že nás právě, jak se nás chtěli vykrmovat, tak jako nám všechno cukrovali. Pamatuju, že nám jako na těstoviny s cukrem a že nám sypali, když jsme nechtěli jít. Nás dokrmovali cukrem. A věřili tomu, že to je dobrý a nepřijde mi, že bychom to. Jo, ale jako takové to už od malička, takové to ty jsi moc, anebo ty jsi málo a je to prostě takové strašně rozšířené, řekla bych, a jako úplně vůbec jako to komentování těch cizích těl prakticky, víš, že podle mě prostě vede tady k tomu strašnému srovnávání a teď každý má ten ideál té krásy někde jinde, rozumíš? Tak proč si to pořád děláme do prdele? Nevím. Hele, tady v Americe mi to přijde trochu lepší. Jo. Jo, asi jenom trochu, ale když potom tady vidím ty holky na plážích, oni totiž, jim je jedno, co nosím, mi přijde Američaný, že oni to zase tak neřeší. Není to určitě jako zdravý, jo, aby jako mít 100 kilo. Asi není úplně zdravý, což já spíš řeším tohle, ale takže oni se oblíkají hodně vyzývavě a neřeší to zase tak moc. Mazec, no. Já to teď prostě strašně řeším po té marketingové stránce, rozumíš? Protože samozřejmě, že líp prodáš, když někomu řekneš, hele, zhubneš za měsíc 10 kilo. Jenomže za první to není pravda, za druhé, nebo to může být pravda, ano, ale není to úplně zdravé, že jo? Neporučuju to. No. Jo, a teď, když zase řekneš, já nevím, nemůžu furt najít správné slovo, které prostě vyjádří to, co se s tím člověkem stane, když prakticky zhubne, jo, tak se s ním stane strašně moc věcí. Jo, má víc energie, je vitálnější, je prostě hezčí ve finále, což ale zase hezčí, jo, zase tam o tom, jakože jak jako hezčí, jako jsme krásné furt samozřejmě, ale tak teď jsme ještě krásnější, když jsme jako pro sebe něco udělali, jo. A úplně mám strašný guláš v hlavě teď tady s tímto. Protože když někomu řekneš, jo, budeš mít víc energie nebo budeš vitálnější, tak každý úplně, ale já chci zhubnout, vole. No ale to ti... Vypadat líp. Vypadat líp. Tak já jsem se dostala do bodu, kdy se chci jako cítit líp, protože já vím, jako já když vážím 49 kg, tak mě není úplně dobře, jo, za tolik energie taky nemám. A umím zhubnout 5 kg za týden, myslím, zhubnout, když nedělám. Je to hrozný.
A mně se to děje občas jako ze stresu, že fakt se mi blbějí. A hodně se mi zrychlí zažívání potom. Bakterií. Mhm. No. Ale já si pamatuju, jako mě tady v tom hodně pomohl můj manžel, což je takový, měla bych si to jako udělat sama, jo, ale ono to pomáhá, když máte vedle sebe někoho, kdo vám prostě jako řekne, že vypadáte dobře. Mhm. Ale já když jsem vážila těch 49 kg, tak tady na mě tak koukal a mi říkal, prostě musíš jako přibrat, ono mně se zase tak nelíbí úplně jako vyhublý holky. Říkám, aha, říkala, jsem vždycky myslela, že to je jako ideál krásy, když takhle jako má fakt plochý břicho. A já jsem byla fakt jako vyčerpaná, že on viděl, že to není úplně ideální. Začala jíst. Teď mám o 5 kilo víc a cítím se líp. Podle mě není o tom jako jenom zhubnout na kost a No, to asi vypadá. právě. Já jsem teďko tak Jako cítit se v přemýšlela, tom těle dobře. jo, že my to máme, tady je nastavený takový jako velice prapodivný kolotoč, jo, že prostě vždycky před létem zhubni do plavek, OK? Zhubneš do těch plavek, prostě trápíš se, zhubneš do těch plavek. Pak už ti ty plavky jsou, místo aby si skupla větší teda vole, tak už ti ty staré plavky jsou. OK, tak máme léto, grilovačky, drinčičky, dovolenečky, all inkluzivečky, žereš. OK, ale už jsem byla zhublá do plavek, teď už je to jedno, že jo. Teď už je září, teď už je to cajk. OK, pak dojdu Vánoce, tak zase žereme. 1. ledna začneme cvičit, protože prostě, jenomže jo, v únoru už to není pravda a v květnu zase začínáme hubnout do plavek. Hej, co to je, jako. Hej, my si vytváříme sami úplně tak zbytečné strese, místo toho, aby jsme se fakt zaměřili na to, jako cítit se dobře, tak my si v té hlavě ještě děláme samé sračky. Úplně zbytečně. No. Teď jsem měla konzultaci, holka, ví úplně všecko, ví o té stravě snad víc než já, jo, ví prostě přesně, co má dělat, ale není schopná to dělat. Není schopná. Prostě všecko je to v té hlavě a najít ten čudlík, jak to přepnout, ty vole, to je jako docela jako hustá věc. A tak to je podle mě o tom, že to je v hlavě, protože já jsem to jídlo řešila jako dlouhodobě dost, protože já jsem fakt zjistila, že mi jako nějaké jídlo nedělá dobře. Teďka, když si dám do kafe mlíko, tak vím, že jsem třeba potom jako unavená, tak to asi taky je zátěž pro tělo. Ten lepek, jako jsem se snažila fakt úplně vynechat, protože prostě mě se potom nafukuje břicho. Jsem zjistila, jako, že mi to břicho fakt to přestalo být nafuklý a ono nejenom, že to nevypadá dobře, ono to je prostě těžký, jako s tím, je to nepříjemný. No a tak jsem jako ještě se snažila, aby jsme jedli jako dobrý to jídlo, aby fakt bylo kvalitní. A pak jsem to nějak, a nevím, jak jsem to udělala, jo, pak jsem to nějak najednou zjistila, že jsem to fakt vypustila, že to prostě neřeším. Jakože doma, když prostě můžu, tak vařím, když nemůžu, tak jdeme do restaurace. Nebo si dáme něco rychlého. Teďka jsme jedli na dovolený jako mražený jídlo, protože jsem si normálně koupili jídlo do mikrovlnky, tak mi to zmražený. A oni tady prodávají i jako lepší, že to není úplně jenom shit, že prostě to je normálně, já jsem si kupovala brokolice s masem do mikrovlnky. Já jsem říkala, co je, jako nebudu prostě, když jsme na víkend pryč, tak se mi nechce jako tady vyvářet. To jsem předtím dělala. Ale zjistila jsem, že mi najednou je líp, jako že to břicho se mi zase tak nenafukuje. Když to prostě jim nějak víc vědomě, prostě vím, že dneska si dáme tohle. Když se tím jako nestresuju vlastně, jsem se tím přestala nějak stresovat. Snažím se prostě denně. Úplně pustit. Já úplně ale jsem když se najím jako v 7 ráno, tak taky jako se z toho už nehroutím, tak se prostě najím v 9. No, teď jo. Prostě to je fakt jenom o tom, že my něco víme, co máme dělat a teď, když to neuděláme, tak si to vyčítáme, rozumíš? A to je pořád do kolečka. Jo. Těm by stačilo jenom prostě říct, OK, tak jsem to udělala dneska takto. No a co do prdele? Teď se nic neposere, jako. Jenomže když si to furt u každého jídla říká, že Ježišmarja, kolik to má hodnotu toto a jestli můžu a jestli nemůžu a teď jsem si nedaj bože vzala něco, co úplně jsem jako neměla a je zlé, teď se všecko posere, no tak samozřejmě, že se to posere. Prostě ty výčitky, říkám to furt, mají víc kalorií než meníčko v McDonaldu. 100%. Ne, jako fakt, podle mě McDonald v Evropě je dobrý, ale tady ten McDonald je fakt jako to ani Emily nejí.
Fakt? A to ten Ale nugget všichni měla řeknou, ráda. že McDonald v Polsku je lepší než McDonald v Česku. No ale tady to je jako to. Emily, která jedla nugety v Čechách na cestách, to vždycky jako využíváme, protože mi to přijde dobrý. Hmm. Než se stresovat tím, jako i těch, který skoro nic nejí. Ale jako tady to ochutnala a mi řekla to jakože ne. Fakt? Tak my tady máme ten Taco Bell z KFC dohromady. To... jako není to lepší, ale to jídlo tam je lepší trochu. Jo. To víš, jo. No, takže prostě úplně je to takové... Strašně ráda poslouchám ty příběhy jako těch lidí, co vlastně mají za ten zásek v té hlavě. Protože vždycky tam nějaký je. No, 100%. A mně to hlavně přijde, jakože za nás prostě to byla televize, byly ty soutěže krásy, teďka ti tam prostě řekli, že nejkrásnější holka v České republice vypadá takhle a ono všech těch 12 vypadalo podobně, jako postavou. Dneska to jsou sociální sítě. A jakože na těch sociálních sítích se taky všichni ukazují jako v takovém lepším světle. No jasně, ještě se pěkně natočíš, pořádně děláš tu pozičku. Moc neukazuju, ale... Tak já nemyslím tebe, já myslím ty fitnessky a toto. Já bych taky mohla občas. Ale no... A hlavně jako... je spousta reklam jako na hubnutí a každý podle mě ten poradce, nebo já nevím, fitness trenér, všichni mají prostě nějakou jako zázračnou metodu, jak to rychle udělat. Tak věřím, že právě. potom jako rychle prostě a moje metoda funguje pro všechny, což si myslím, že je blbost. No to je Já si myslím, že opravdu každého tělo funguje trochu jinak. A já jsem prostě přišla na to, co mi dělá a nedělá dobře. Jako dlouhodobě, ale věřím, že nikdo jiný by to měl úplně jinak. Jo, 100%. Proto také jako jsem říkala, že nebudu tady předávat jako to, co pomohlo mně. Jako samozřejmě to řeknu, ale jako člověk to může buď zkusit a buď a nebo, ale neříkám, že toto je ta jediná správná možnost a toto všetkých zachrání a to prostě není pravda. Prostě s každým člověkem je potřeba individuálně. Tak to prostě je. Ale za mě je základ prostě dát si do hlavy to, že nechci zhubnout. Já se chci cítit dobře, já chci být zdravá a od toho se to odvíjá prostě. A ne, že tady chci naplnit nečí představu nebo svoju představu o tom, že musím vypadat jak bla bla bla, nebo nosit velikost XY jako. Teď je to nakonec prostě jenom o tom pocitu. Myslím, že to je o pocitu, no. A že jakmile v tom těle začneme být spokojený, tak na tom jako zase tak nezáleží. Já jako nechci vážit 100 kilo, tak já měřím 160 cm, to by byla tragédie, teda kdybych vážila 100 kilo. Z toho důvodu, že prostě to není zdravý a že vím, jako, že prostě necítím se potom taky dobře. Jsem jde 100 kilo teda neměla, ale taky už nechci zhubnout na 49 kilo, protože se taky necítím v tom dobře. Jakože mi ve finále jako není dobře, že tu energii nemám. Právě. Mnohem víc kolísá tlak, že tady tím způsobem už to taky nechci. Hlavně jako uvědomit si, že ty rychlé metody, které někdo třeba naslíbuje, tak to prostě není dobře. Je rychle, já vždycky říkám, že rychle nebo hned se ani pes nevysere prostě. Prostě všechno chce svůj čas. A pokud jako roky přibírám na určitou hodnotu, tak potom nemůžu čekat, že za měsíc, za 2 to prostě půjde tam, kde jsem byla v 18 rokách. A navíc jako v 18 rokách to tělo bylo třeba úplně někde jinde. Jo? A to, že jsem tehdy měla třeba 65, neznamená, že teď nemůžu mít 70. A vůbec ta váha, to řešení té váhy, jak vypadá kilo svalu a jak vypadá kilo tuku, úplně jinak. Jo? A lidi furt řešá, jak zhubnou kolik kilo. To je úplně naprosto bezvýznamné měřítko, ale jo, dneska jsem dávala reelsko, nevím, jestli jsi to viděla. Jo, že když budeš hodně skákat vajca, jakože přes švihadlo, jakože krosy, že když to budeš dělat dostatečně dlouho, tak ti upadnou ruky. Potom jako zhodíš nějaké kila, že jo. Že lidem jedno, jestli je to ze svalu z tuku, nebo že je to voda. Jo, prostě furt kila. Nasrat na kila. Úplně. Třeba nemám už váhu dlouhodobě. No tak na co by ti byla? Za 10 let. Jako fakt dlouho nemáme váhu.
Já se občas jako u někoho zvážím, když vidím váhu, tak mi to přijde zajímavý, ale nehroutím se z toho, jako že bych to nějak řešila, jenom si vždycky, jako mě to tak zajímá, ale to dlouho, no. Tak to na sobě asi vidím, kde zrovna jsem. No ježíš. To prostě člověk cítí, to může být. A ještě kor ženské, když teda už jsme teda u tého, kdy ta naša váha se mění aj s cyklem, ze vším prostě, jo, že prostě zas to je zbytečně se trápíme nad něčím, co prostě je absolutně nevypovídající. Když se zvážíš před menstruací a po, no tak je ježíš, to je úplně. Takže ženy, díváte se na nás nějaké, co si o tom myslíte a jak to máte vy, protože já jsem z toho docela to jako nešťastná. A dala jsem si za úkol změnit tady tu normu. A do každého postu budu říkat, nehubni, vole, nehubni. A mně ještě s těma jako dietama přijde, že to je neudržitelný, jo. Že to tělo jako fakt krátkodobě asi zhubne dost, protože je na nějaký dietě a to jako nevím, jak to funguje. Ale že to lidi nedokážou jako tady to prostě udržet dlouhodobě. Tak To je samozřejmě, často když jako dieta. nemožný. A pak se dvakrát pořádně najíš a, No a je to máš to zpátky. s úrokama. Jo, že si myslím, že je dobrý se najít jako nějaký prostě změnit stravovací styl, tak aby to jako těm lidem vyhovovalo, aby to bylo udržitelné, aby to bylo možné to vůbec udělat. Přesně a mnohdy stačí úplně maličké kroky, rozumíš, že všetci prostě všecko chcou hr, OK, teď zhubnu, takže teď si prostě nakupím tu zeleninu a všecko a budu chodit do fitka a všecko a za týden, vole, vyfluslo, protože to není postupné, není to postupné měnění návyků. Prostě když jsou na něco 30 roků zvyklá a teď naraz udělám změnu, jako Ten mozek, no. to nepobere. Nechce. Vůbec, přesně. Nechce. Takže toto by si měli také lidi hodně jako postupně zavádět maličké změny. Bude to trvat trošku díl, ale bude to báječné. Prostě ten pocit je úplně k nezaplacení. Jako. Co těm lidem vlastně jako poradíš, když za tebou přijdou? No záleží, co mám za ten problém. Žádná univerzální rada ani od tebe tedy. Neexistuje ani žádná univerzální rada, vždycky tam vyčnívá nějaká jakože hlavní. Třeba jedna měla problém, že ju strašně sralo dělat si jídlo a vůbec ho jíst, ztráta času, rozumíš? Tak úplně říkám, hej kámo, ale to je prostě tvůj čas sama pro sebe a ty to děláš pro svoje tělo, takže zapomeň na to, že to ztráta času, užij si to jídlo, děláš to pro sebe a pro nikoho jiného. OK. A teďko třeba hlavní rada na minulé konzultaci byla nepřemýšlej tolik. Fakt prostě nepřemýšlej tolik. Protože jakmile to přemyslíš, tak je to v prdeli. Tam třeba potom využívám ty techniky z mentálního tréninku, prostě jakmile začneš moc přemýšlet, tam sadomasochistická metoda, miluju, dáš si gumičku na ruku a jakmile moc přemýšláš, tak si ji natáhneš a flákneš se prostě. Jo, pak se usměješ na 20 vteřin, změní se ti chemie v mozku a jdeš přemýšlet trochu jinak. A čím víc se pléskáš, tím víc ten mozek pamatuje, že to nemáš dělat prostě, že nemáš myslet na také pičoviny. Jako. Takže pak už jenom záleží na těch lidech, jak se toho ujmou, jak si to prostě, jestli to praktikují nebo ne. No, takže proto jsem to pojala takto, jako že to není úplně typicky, jako že tady máš jídelníček a teď ho budeš striktně dodržovat a zapisovat si to do kalorických tabulek a běrat jak ne. No, že je to fakt úplně o něčem jiném nakonec. Když někdo jako chce poradit, jak jíst, samozřejmě, že mu dám i ty tipy na jídlo. Ale neřeknu ti přesně a striktně, protože to úplně nevím. Za mě je to blbost dát někomu striktní jídelníček, když nevím, jak se bude ten daný den hýbat třeba. Jo, to také od toho závisí příjem, výdej. Jo, a ty nikdy nevíš, jestli ten člověk půjde na nějakou delší procházku, nebo mu jede autobus, nebo někam bude muset jít na kole, rozumíš? No prostě ví jenom ten člověk. Takže prostě proto tady ty individuální konzultace, no. Každý má trn v patě nějaký jiný. Jo. Myslím, že to bylo dost vyčerpávající.
Nikomu jsme neporadili. Jak Jo, to vám prostě neporadíme. Kdybyste si chceli poradit, tak mi napište, můžeme si domluvit konzultaci. Myslím, že jo, moji konzultaci nechcete. Hlavní rada, tu si zapište všetci za uši. Nechtějte zhubnout a nehubněte. Nehubněte prostě. Nedělejte to. My jsme mohli udělat nový profil, nehubni. Nehubni, že? Mhm. Ty kokos. To bude asi ona. Furt hledám nové slovo. Nehubni. Přitom jenom prostě místo hubni budu říkat nehubni. No. A co tady máš všude? Nehubni. No. Jo. Díky. Říkala, další marketingové rady nejsou úplně nejlepší, jo. Tak super. Tak nám dajte vědět, co si o tom myslíte vy, o tady tom tématu. A nehubněte. Jo? Jo. Zase Tak. Čau. Bye.